Vou, to video se vám tak moc líbilo? OK, co nejdřív čekejte video u mě na kanále. Ne, běž pryč! Tak kam? Kam? No prostě, měl si dřív! Jo, my jsme se stimovali! Tak na ratom! Dobrý večer lidi, já vás vítám u dnešního videa, tedy jakože je odpoledne. Ale jsem tady s Herdem. Čus. A jak jste na začátku mohli vidět, tak před měsícem jsem psal pod Herdovo video, že co nejdřív bude díl i u mě na kanále, ale jelikož točili jsme ho, ale neměl jsem místo v mobilu, to mi dělalo hodně problém, protože celkově pak jsme na to byli naštvaní a pak jsme se snažili natočit nějaké video, kdo dá více gólů v Braubalu ve Friendly Game, jo, pár her. A taky jsem na to prostě neměl místo, jo? Tak doufám, že tohle video už klapne úplně skvěle. Myslím si, že bude fakt sranda, protože tady máme mapu s energy drinkem. A mimochodem, teďka jsme k Herdovi hodinu točili jeho speciál za 100 odběratelů. Tak se, myslím si, že to ještě nevyšlo, protože je to strašně dlouhé. Protože myslím si, že to se edituje určitě rychleji než Herd, protože tohle video si myslím bude mít tak 15, max 20 minut a to Herdovo má hodinu, jo, takže hele, ještě bych to chtěl přerušit. My to video, které jsme teďkom točili s tou webkou, tak to se teďkom rozčastilo na 15 a já musím všechno musím zrenderovat po 15. Tak to jo, no, tak to je dobrý. Každopádně, až tohle video vyjde, co jsme točili teď k Herdovi, dám vám ho do popisku. Pokud tam není, tak ještě nevyšlo. A nebo jsem prostě líný a nedal jsem ho tam. Okej, takže máme tu mapu teda s energy drinkem. Nevím, koho bychom si dali, a asi bychom to zase dali, takže já střílím a Herd chodí. A dám nějakou hranici lajku pro to, abych já chodila a Herd útočil, protože jako Já jsem rád, když útočím, protože to nemusíte tolik věcí dělat, jo? Takže pokud by tady bylo, já chci nějakou raketu, abyste sdíleli tohle video, abyste to lajkovali. Dejte tady 200. 200 je málo. 300 lajků! Proto, abych jako, jo, ono je to ve výsledku stejný, jo, ale prostě dejte tu 300 lajků, abych já chodila Herd útočil, jo? Jako ve výsledku to nic nezmění na tom, ale ty reakce možná budou trošku odlišný. A koho dáme za Brawlera? Já bych možná nechal tu Bibi. Jo, okej. Já bych nechal tu Bibi. Okej, jdeme na to. Jsem zvědavý, jak se nám bude dařit. Doufám, že to půjde. Doufám, že se Herd někdy nenakloní tak, že netrefím tu bednu. Tam je Mecha Crow vlevo, koukám. Ne, tam neles tam. Nemáme Mortise, takže ti nemůžu to je Bull, jo, mi chceš říct. No tak to jsem zvědavý. Ježiši, Bull. Potom Crowovi bych šel možná. Ty ho odpálíš. Ty vogo, malem nás trefil. Hej. Do prčic! Co dělá? Jo, aha, to jsem já. Bye bye! Co to bylo? Já nevím, co na tohle mám říct. Minus jedna. Dobré Bibi, ne? Něko s brokovnicí. Myslíš Kencera celé hry? A nebo Bula. Kencera celé hry nebo Bula. Vem Kencera. OK. Ano, šeli se stala Kencer celé hry. Já jako seriózně, možná to fakt bude znít jako, že prostě mám rage z toho, když proti mě hraje Shelly nebo tak, ale seriózně bych fakt, já nechci nastřed, já teď chci kecat a není dobré podle mě být na středu, když já chci kecat a nebudu se tolik snažit, takže já bych fakt byl pro to, aby started brawler byl třeba Nita a přidali nějakého třeba nového brawlera za 10 pohárků, jo? Protože Shelly je až moc OP, jo? Jako seriózně, fakt jo, si myslím. Měl zdát ultinu! Neměl, protože já jsem čekal, že ty za tu zeď zajdeš a pak bych jí dal, až by se přiblížila.
Zkusíme tak strašně na random třeba Gina. Já mám Gina rád. Doufám, že to hert nepokare. Pardon, nepokazí. Nepokaka. Nepokaka. Také, ne. Náš Eli blba, aspoň, že tady ta Shelly nám to tu přenechala, abychom byli bez čestek úplně. A! Někdo je, já říkám, že ne. Jo, ok, tak dělej a pojď někam. O, hůl. Ne, dobré, Gine. Hele, tohle je špatné, já nevím, koho dát. Hej, kámo, dám největší risk. Dám toho Mortise, jo? Aby jsme to mohli nějak tak ovlivňovat oba. Mortis. Jo. A je to v... Jak to? Kamo. Ve tvém videu se nám s ním dařil. Prosím, ne, do do prkínka, kam pardon. Kam jde? Já chci tam. Za to Shelly neles, a Magore. A my sundáme. Prosím, Kensra sundáme. Ne, běž pryč! Tak kam? Kam? No prostě, měl si dřív! Jo, my jsme se stimovali! Tak na random! Počkej, to si děláš srandu! Mi neříká ani ze srandy, že to platí, běž blíž, když tak zdrhnu. Ne, zkus se zatočit fakt. Kamo, my fakt týmujem! Ono má energiak, kamo, daj na Mike! Já nebudu útočit schválně, ježiš, ten den nemají. OK, dělej, jen to. Come on. Top 5, hele, tak nestratíme pohárky s Mortisem, díky. Top 4. To je nice, to je v pohodě. Come on, oh, ho, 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 běž proto. Bys tady jen tak nechal energiak? Jo. Já energiak nepiju. Já taky ne, ale v Brawl Stars mi chutná hodně, počkej. A prčic, kam lezeš? Počkej, to je ta, se kterou ty můžeš. Ne, to není ona, podle mě. Protože ona měla dva pavry předtím, kdyby nazbírala, tak ne, to není ona. Ta by po nás nešla. Ty vogo, no a co děláš, proč si nezdrhal? Já hra... Kamo, ty máš tak blbý mobil. Ne, ježiši, ne, to je Wi-Fi na... Dobrý, druhý místo je dobrý. A Wi-Fi na dobrá není, to je pravda. Hou, hou. Dáme... Nita! Počkej, jako mám... Jo, Hyper Bear, dobrý. Ty máš vlastně obě dvě. Mhm. Já Bear with me nehraju vůbec. Proč? Jak to je super star power? Mně přijde Hyper Bear o hodně lepší. Kámo, hej, kdybyste teď viděli Herda, on tady leží. Já mám strach, že on půjde někam, kam jít neměl. Běž tam pro ty dvě bedny, tam tím směrem. A tam jsou týmeři tam tím směrem, kdyby tě to zajímalo. Fakt? A tady je Bibi, kdyby tě to zajímalo. Kde? A tady je Enerjak, kdyby tě to zajímalo. Kde? Zdrhej, ty p***le! Kam? Prostě zdrhej! Však si chtěl ty dvě bedny. No, teď už ne, bože, nehrej tady, d***a! Tak jo. Bože můj. Tohle je fail. Fail video už teď. Nelez tam hlavně. Logi. Top 4. Uí. Já se soustředím, jak ležím, tak mi to dělá. No, akorát někdy chodíš fakt blbě, nebo nechodíš vůbec a předtím nás proto málem zabila Bibi. Podíváme se... O, oh, Enerjak! Kamo, počkej, počkej. Enerjak! Nikdo není. Není! Jdeme na to! Zlato! Pojďte, holky! Kde jste? Já myslím... Kdybyste mě teďkom viděli! On vlastně útočil a auto-aimil chozením. Hele, 4 pohárky, jo, na to, co hrajeme ze challenge, je to dobrý, jo? Dáme...
Brawl Ball s Mortisem? Já nechci s Mortisem. Můžeme vzít... Já bych vzal El Prima. Okej. Primo! Já si strašně závidím ten tvůj skin. Tak on stál 30 gemů. Jebočkej, on už stojí 80, ne? Uh-huh. Kamo, já jsem ho... Tak to jsem za ten skin hodně rád, že jsem si ho koupil. Víc než kdy předtím. Až teď mi došlo, jaká je to vzácnost. Já jsem zapomněl, že já jen střílím. Já jdu dolů! Ne! Aha, já nejdu dolů. Nejdeme s Mortisem, tady se vymlouvat nemůžeš. Já mám totiž blbou polohu a nejde mi to. Díky, jste hodní na mě nějak. Co dělá? Jich nás mohl trefit. To si děláš srandu. Pojď, Kubo, dáš to. To si děláš srandu. On to nedal. Ale má míč. Třeba hrál na jistotku, teď to dá. Yes. Jsem už ani neutočil, protože jsem se díval na něho, jak to dá. To musel na jistotku, no, nechtěl riskovat, chtěl na jistotku. Bum, parchante. Dobré, on to dá. Trickshotem, pojď, kámo. A proč to dával tak blbým směrem? Kam jdeš, kam? Výhra! Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, sdílejte, dejte odběr. Ať vás nenapadne dát odběr Herdovi, protože má špatný videa. Jo, jasně. Takže ne, dobrý, dejte mu tam ten sub. Já se s vám loučím a u dalšího videa... Čau! Točí se El Primo! 2000 years later. Budeš si s ním točit ještě více, jak dlouho?